Snad poprvé v dlouhodobé historii školy se zahájení školního roku uskutečnilo letos až 18. září. Důvodem byl havarijní stav školy, především jejich stropů, ale blíže se tomuto tématu budeme věnovat na závěr reportáže. Zahájení se uskutečnilo před školou, kde dojde k symbolickému odemknutí školy zástupcem zřizovatele, tedy panem místostarostou Milanem Chrobočkem. Dejme nyní slovo paní ředitelce školy Světlaně Šipulové. Vážení rodiče, milí hosté, já bych vás všechny chtěla přivítat na našem slavnostním zahájení školního roku. Zároveň vám chci poděkovat za trpělivost, za toleranci, protože letošní školní rok začínáme trošičku později, ale jinak to nešlo v důsledku rekonstrukce. Ale já si myslím, že jste si trošičku prodloužili prázdniny, tak možná i děti byly rády. Jako každý rok, tak i letos mezi nás zavítali zástupce obce, kteří vám za chvíli taky řeknou pár milých slov. Já doufám, že jste si prázdniny pěkně užili, že jste si odpočinuli a také doufám, že se do školy už těšíte. Takže ještě chviličku vydržte a já vám prozradím, kdo všechno u nás ve škole bude pracovat, kdo vás bude učit, protože máme i nové posily našeho sboru. Tak já začnu první a druhou třídou. První třída bude spojená se druhou třídou. Třídní učitelka budu já, mé jméno je Světlana Šipulová. Ve třídě se mnou bude pracovat i paní asistentka, ta je tady po mé levici a jmenuje se Tereza Konrádová. Ve čtvrté třídě bude paní učitelka třídní Lenka Bogertová. A naše paní asistentka, kterou už znáte, paní asistentka Vanda. Třetí a pátou bude učit nová paní učitelka, kterou neznáte. A je to paní učitelka Hanka Bujoková. A u paní učitelky Hanky Bujokové bude naše paní asistentka, kterou už také dobře znáte, paní asistentka Simona Stašová. Jeden pan učitel tady není, budeme mít i pana učitele Pavla Olšovského a ten dneska nemůže dorazit, protože učí souběžně na jedné škole. U nás bude učit jenom 8 vyučovacích hodin. Paní učitelka Petra Hrnčárová bude u nás nadále učit. Poté, co paní ředitelka představila pedagogický sbor, pustila se do představování dalších zaměstnanců školy. Představila paní kuchařky, vedoucí školní jídelny, novou paní uklízečku i pana školníka. Přítomné děti pozdravila a popřála jim, aby se jim ve škole líbilo, zástupkyně sboru pro občanské záležitosti paní Jitka Nitrová. Ale to už se své role ujímá pan místostarosta a symbolickým klíčem odemyká naší školu. Kdyby byli tak hodní, našli tu odvahu a šli se tady postavit dopředu. Na závěr slavnostního zahájení školního roku rozdali zástupci obce dárky pro ty, kterým začíná nejen školní rok, ale vlastně celá školní docházka, tedy prvňákům. A zahájení školního roku se uskutečnilo také v mateřské škole. A co se dělá s klíčem? Zamíká a odemkne. Přesně. Jako poklad. Jako poklad. A náš poklad je co? Naše školka. A protože jsme ji na konci školního roku zamkli, tak teď co? Odemkneme. Tak se dívej. A odemkneme. Chcete do školky chodit každý den? To musíte takže jako žádný chutí. No bo, a musíte říct nahlas, že chcete. Ano, otevřeme. To je málo. Chybí nám někdo? Ne? Takže odemkneme. Jednou a po druhé. A máme otevřeno.
Vedoucí učitelka paní Ivana Rudská nám stručně vylíčila, jak to bylo letos s rekonstrukcí školy. Tady v jídelně poslední květnový víkend spadl strop, nebo lépe řečeno část stropu, a zjistilo se, že to bylo z důvodu starých hurdisek, které se tady před 30 lety instalovaly. A protože je to přístavba stará 30 let a stejně tak je stará i přístavba mateřské školy, tak se pozval statik a odborníci a zjistilo se, že vlastně stropy v mateřské škole jsou dělané úplně stejným technologickým postupem. A proto jsme v červnu volili to, že děti se přestěhovaly provizorně do tělocvičny a jídelna se přestěhovala provizorně do části první třídy, kde jsme chodili postupně na obědy podle harmonogramu. Tady kuchyň jako taková fungovala s tím, že ty stropy byly vystužené, aby se nikomu nic nestalo. V průběhu prázdnin potom se přemýšlelo, jakým způsobem se ty stropy opraví. Samozřejmě v průběhu těch zjištění došlo k tomu, že byla děravá i střecha, takže zřizovatel musel řešit nejenom spadlou hurdisku, ale také to, že vlastně zatéká do té školy a nebylo to původně vidět, takže i s tím se museli potýkat a také museli zvolit vhodný technologický postup. To se nakonec podařilo, ale bohužel ty práce byly tak rozsáhlé, že jsme potom v srpnu přistoupili k tomu, že jsme požádali ministerstvo školství o změnu organizace školního roku právě z důvodu těchto oprav, abychom všechno tady zdárně stihli připravit a nachystat pro děti, aby nemuseli na začátku školního roku být v nějakých provizorních prostorách, protože každý si jistě zaslouží i ten prvňáček, i ten nově příchozí do školky nějaké důstojné prostředí pro ten svůj první velký den. V průběhu těch prázdnin samozřejmě se to všechno tady opravovalo a rodičům se vyšlo vstříc v tom, že vlastně jim bylo nabídnuto nějaké hlídání, protože měli samozřejmě požadavek, zda by to nebylo možné, takže spolek rodičů ve spolupráci se základní školou a ve spolupráci se zřizovatelem se postaral o to, aby ty děti byly nějakým způsobem zajištěné a měly program. Celé jsme to nějakým způsobem zvládli. Děkujeme mockrát všem za pochopení rodičům, že se postarali o své děti a budeme se těšit na to, že ta škola teď už vydrží dalších 100-200 let a bude se nám tady příjemně chodit. Máme nové koberce, nové podlahové krytiny, děti to tady mají hezké, dostali nové houpací křeslo, takže vzhůru do nového školního roku.